Vítám vás u dalšího partu. Jsem tady s kámošem. Čau. Čau. Jak čau, ty vole, řekl jsem normálně čau, tak nevím, co děláš. Tak pojď rychlo sa připojuj, lebo já chcem s divákmi hrať. To si můžeš zahrát jednu hru beze mě, ale tu druhou možná už půjdu. Takže bereme z KV1. Tak už ty. Aha. A můžete jít na toto s náma, můžete hrát někdy zítra o 12. Nebo o 3. Budete moct s náma hrát na tyhle. Protože udělám server. Za prvé, já v 12 tady nejsem, jo? Za druhé, ve 3 tady určitě budu. Takže vtedy to bude. Takže ve 3. Ve 3 můžete se k nám připojit. Musíte zobrat 5 minus tanky. A ty musíš též minus tanky 5. Musíš 5 nebo minusky. Já právě to budu, ale musíte napsat i do komentářů vaše jména, protože pak vás nemůžu Ne, ale oni se můžou připojit. Chápeš? Ale jak asi ty... Jako ty má být svanej, lebo tam si to můžu vyhledat, chápeš? To je jasné, ale že kolik lidí tady už založí ty, já nevím, kdy to... Ale napiš to do komentu, vykryj, please, prosím. No jo, nemusíš se zase rageovat, jo? Nemusíš rageovat. Ano, jako Minecraft. Na konci. Fuck. What? O 3 to mám založit, jo? OK. Tady by se měla být v tu dobu. O kurva. Vole, nenadávaj. Co to bylo? Hovno Já jsem hrál teď War Thunder. Je M4 Sherman z War Thunderu mě jednou střelil munice a byl jsem v prdeli. Jak se mi to laguje? Protože tady jsou Poláci. Jo no, Poláci. Teraz Sherman napísal, že kurva, dvojky 2. Aha. Your mother. Tak už jdu. Já sám, vole. No to je jasné, ale už se jdu připojit. Moji diváci jsou super šťastní. A keď sa na to nikto nepozeral, na to Five Nights Freddy, lebo sa im to ľúbi, keď sa ja bojím, alebo môj Ray sa im ľúbi najviac. No musíš platiť mikrofón, proto mňa asi nepočúvajú. Au. Se na vodku. Piješ vodku. Ale i když tam musí být více skoků, máme založit ten, jo? Třeba počkej, rota, ne, bitva v rotě, ne, týmová bitva. Ne, to je ten klan, ne, už nevím vůbec. Jo, bitva v roty. Založím rotu, je to od 3 hodiny, budou to, jaké jsou ty, jsou trojkový, 5kový. To jsou, ne, to mazáci jsou asi ti 8, že? Kámo, Jo. ještě spravíme? Jo, takže zakladáci to budou, si myslím, jestli to jsou, jaké tady jsou ty, víš co, zakladáci jsou 5, ne? No, za 5 minus. Počkej. Jsem něco chtěl, jsem píšel. Takže ve 3 základáci, OK. Já jsem právě, že v tom dobu tam bude napsané CZSK. Počkej, ticho. Bude tam napsané CZSK, Čechy a SK a tak dál. Takže se mi to připojit. Víš co, já... Se někdo připojil, takže to nechci. Tohle fakticky nechci. Hej, toto. Já robím takovou věc, prostě, že natočím video a ty tam budeš do něho hovoriť, prostě, že od 3 zítra, chápeš, ne? OK. A teď ty točíš, ne? Tak ano, ale mě tam není slyšet, chápeš? Jak není? Není to tak dobrý.
No, není. Občas. No tak zítra ve 3. Minimálně ve 3. Petři, tady bude tenhle mamlas se mnou. Ano, ano. Kámo, asi tě najdu, tak tě fakt vždycky zabiju. Mě znásilníš. Tě zabiju. Víš, co je zabít? Znásilnit. Ne, mám to půl. Jsi idiot. Napsala jsem to, dám to one. Dáme ještě jednu hru. Tak pojď. Tak mě pozvu. Nebo já tě pozvu. Tak nic, tak si mě pozvu. Ty? Takže, mluv o tom. Já jdem tak okolo. Ne, radši ne. Ano. Co? Já urobím ještě jeden, no dávaj, pojď. Pojď, pojď toto, pojď Polarbera. Že? Tak Ale to nemůžeš, když si to musíš mít tu speciální četu, ale tam musí být 5 hráčů, ne to. Můžeš jen tak toto. Co chceš? Medium 2 tank nebo medium 2 tank nebo takže to. Doufám, že tam nebudou 5. Ale jsou 6. Oh shit. 6 tam nemůžou být. Do 3. Maximálně o 2 vyšší. Škoda, že tam ve vodku nemůže být, takže třeba o nižší a o jedno vyšší, takže třeba když jsi 3, tak tam budeš hrát s 2 a se 4, když jsi 4, tak s 3 a s 5, anebo když jsi 1, tak s 1 a 2, spíš lepší s 1. No, To jsem se neměl říkat s těma 5, co? Robo! Ty jdeš hubu. Diváci, pamiętajcie, v třetím díle musíte ho najít, zabít. Cože? Pamiętaš ten minulý úplně první díl, kdy musíte zabít a najít. Když ho poznáte, Koho mě? Mě? ano, když ho poznáte tohohle mamlasa, zastřelte ho. To chci vidět. Já nezabiju tebe, že? A teraz nás přijdu ku tebe domů. Bam, headshot. Cože? Že někdo přijde ku tebe a dá ti headshot, ne? Headshot. A dělám taky headshot, ale do toho dodám. Axe, baby! Tohle není lolko, jo? Tohle není lolko. Ale to bych chtěla ještě natočit lolko. Prečo ne? To ne, my jsme to začali dávat hodinu, tak to je dobré. To zaoplatí. 30 minutový video. Jako ve Bartan to má aspoň logiku, že třeba když narazíš rychlostí do stromu, tak aspoň, že víš co, vyřadí toho řidiče. Ale prostě já nechápu, proč jako je třeba do tebe jednou třeba střelí, mě třeba do mě jednou střelili, ne pezetko, ty svině, pojď sem. A nic, třeba do mě jednou střelila a hned jako prostě víš zapálení, potom třeba jedna rána, asi v prdeli. Kamo, já nemůžu natáčet, když jsem já uploaduje video. Jo, takže já jsem tak pro mě je to GG, no. Tak je to mě tam nějak pěkně sundal. Asi v prdeli. Hej, tam. Tak mě vidí. Tam je. Takže takhle zapotečí tohto videa. Ještě jedno dáme, ne? Ne, lebo mě se to strašně laguje. Jo, tak ok. Takže ahoj, vylište prdelku a choďte preč.